Ano, dobrý, ne? Neměli pachatele, tak pohodili na mě. Takže, pane Kudráč. Co ty tam fotíš? Pane Kudráč, dost. Pane Kudráč, dost. Nevím, nebudu sedět. Já vám říkám, ještě nikdo nesedí. Buďte ticho. Já jsem nevinný, paní soudkyně. Pane Kudráč, nechte toho. Vypadám na to, abych snad pil vrah nebo něco. Buďte ticho. Sedněte si a buďte ticho. Sedněte si. Co tady děláš? Jde dopředu. No tak, pane Kudráč. Pane Kudrát, no, nejdřív to zahájíme, pak to vyřešíme. 2012, trestní věc účelovaného Petra Kudráče, nalezeného 15. Nejdřív vám to řeknu tak jako lidsky, normálně, ano. Jestli si myslíte, že tímto svým projevem přesvědčíte soud, že nemůžete ublížit ani mouše, tak si tím akorát děláte svůj obrázek. Když tady budete takto vykřikovat, tak my si o vás budeme myslet, že jste schopný všeho. Nejsem, paní soudkyně. Tak buďte ticho. Nejsem všeho schopný. Já jsem normální člověk, mám rodinu. Tak buďte ticho a nekřičte tady. Navíc. Nebudu sedět za někoho, co jsem neudělal. Ještě nikde nesedím. A pachatele budou na svobodě. Jak mě mohli s tou obvinit? Pane Kudráč, nechte mě domluvit. My jsme tady od toho, abychom zjistili, jak to bylo. Tak chci, aby paní soudkyně bylo řádně vyšetřeno tady ten případ, co se stane pana Janošika. Já přece nebudu sedět nevinně. Tak. Já mám doma 4 děti, které mě potřebují. Každý mluvit může až poté, co já mu dám slovo. Za prvé. Za druhé. Když tady budete takhle vyvádět, tak to zrovna není vaše dobrá vizitka. Za třetí. Než jsem šla do jednací síně, tak jsem měla telefonát z věznice. Samozřejmě mi to dají písemně, že tam ničíte zařízení. Jestli si myslíte, že i tohle o vás udělá nějakou dobrou vizitku, tak se mýlíte. My jsme tady od toho, abychom tu věc posoudili, tak tady nekřičte. Pan doktor s váma ještě promluví. Chtěla jsem se ještě zeptat, co se týká médií ze zákona. To znamená, v trestním řádě je uvedeno, že já jako soudce jsem povinna tady strpět média. Tak to prostě je a já proti tomu nic neudělám. Já vím, že vy za to nemůžete, paní soudkyně. Buďte ticho, já jsem ještě nedomluvila. Dobře, buďte. Jestli si myslíte, že mi to je taky příjemný, není, ale já jsem tady od toho. Takže nebudete nám tady povykovat po televizi Nova. Jestli, co si myslíte, pane Kudráče? Ty mě nevinně fotili. Jaký? Měl by být tady pravý pachatel, který to udělal. A ne já, paní soudkyně. Pane Kudráče, v novinách. Toho by měli fotit. Toho by, ten by měl přísně být potrestaný, a ne já. Pane Kudráče, ty pracovníci televize, teda konkrétně Nova, jsou profesionálové. U nás se to v životě nestalo, ani se to nestane, aby jsme byli v rázi, nebo někoho zabili. Neskákejte mi do řeči. To jsou profesionálové, já si pak ty reportáže kontroluju a vždycky tam je, že měl a ne, že udělal. Protože i profesionálové znovu věří, teda vědí, co je to prezumce neviny. To znamená, že dokud nejste odsouzen, tak jste nevinný. Tak to tam takhle vždycky je. Tak a poslední věc. Máte nějaký problém s veřejností? Nechcete, aby tady byli? Vy jste se tam k něm otáčel, že to nechcete? Já dám vyklidit jednací síně, jestli chcete. Vy jste tam říkal něco na někoho, tak řekněte si. Mám nervy na tamhletu. Tak ať... Na tamhletu mám nervy. Dobře. Takže... O to, že se k***y. Prohlášeno usnesení za účelem bezpečnosti a nerušeného jednání se vyklízí soudní síň. Takže ty prosím veřejnost ven. Ale rozumím i před budovu. Žádný na chodbu. Prostě bohužel. Jdeme všichni. Běž! Pane Kudráč, a vy jste ticho. Bohužel. Podvádíš mě, p***iš se! Jak to tím? Vy jste ticho. Slyšeli jste dobře. A ven úplně, prosím, ano. Úplně ven. A jdeme na všichni před budovu. Úplně někam dozadu za budovu. Před budovu, slyšeli. Jo, jdeme.
Takže, pane Kudrač, já bych prosila pana advokáta, aby panu klientovi vysvětlil, že toto zrovna není nejlepší vizitka. Vy jste mě obvinili z vraždy nevinně. Nevinně, tam je jiný pachatel. Pane? Tam jsou jiný pachatele, kteří to udělali. Vy jste mě obvinili, já jsem nevinný. Ticho, já jsem ještě nedomluvila. A za to Bůh potrestá ty lidi, co mě obvinili z toho. Pane Kudrač, buďte ticho, já bych to domluvila ráda, ano? Takže... Tam vaše lidi zabíjejí. Já jsem chtěla říct, že pan doktor ví, že my písemné odůvodnění tohoto našeho rozhodnutí vám bude doručeno, nicméně znova opakuji, pokud byste si ponechal lhůtu, tak se to počítá ode dneška. To znamená pátek, sobota, neděle, v neděle se nepočítá, pondělí, ano, takže se prosím... Máte nějaký důkazy na mě, přímý důkazy, jestli jsem to udělal já? Máte nějaký přímý důkazy? Takže se poradte s panem obhájcem ohledně obhájcem. Můžete se... A jestli vy se mnou nechcete radit, pane doktore, pane Kudrač, tak mění obhájce. Povejte se slušně k panu doktorovi. Mají na mě pane doktor posílat. To jsem porozuměl. Do vás vím. Mají na mě nějaký důkazy, prosím vás, proti tomu. Ať mi to dokážou, jestli jsem to udělal. Ať mi to dokážou. Čím mi bylo dokázáno, že jsem udělal tu vraždu. Já se budu bránit. Já jsem nevinný. Ani soudkyně, já jsem nevinný. Já žádám, aby bylo řádně prošetřeno tady ten případ, co se stalo na pana Janošíka. Chovejte se k panu obhájci řádně, má s vámi svatou trpělivost. Já nejsem si toho vědom, že bych spáchal trestnou činnost na pana Janošíka. Odecháváte si lhůtu, ano. Nebyl pachatel, tak mě z toho obvinili. Takže, že jsem to udělal já? Paní státní zástupkyně se vzdává práva stížnosti. Kde je ta spravedlivost? Takže, pane Kudrač, já bych se opakovala, že nikdo vás ještě nesoudí za žádnou vraždu, takže nechte tomu volný průběh, my budeme ještě provádět dokazování, tak už se tady přestaňte rozčilovat. A vůbec se nenavážete... Já jsem přišel o svoji rodinu, o svoje děti jsem přišel. Buďte ticho. A nenavážejte se do... Já vás žádám, paní soudkyně, aby byl ten... Případ, co se stalo na pana Janošíka, žádně prošetřen. A co děláme jinýho? Ať sednout a ticho. A pan obhájce má s váma svatou trpělivost. Říkám paní soudkyně, aby ten případ, co se stalo na pana Janošíka, byl žádně prošetřen. Pane Kudrač. Já nejsem si to vědom, že bych spáchal trestnou činnost. Tam udělali vaše lidi, tam byly dvě osoby. Pane Kudrač, já jsem vám... Teď mě poslouchejte a buďte ticho. Poslouchejte mě. Já, jestli jste si všiml, já se chovám v jednací síni slušně. Já nikoho nikdy neponižuji, nezesměšuji. Já vás neponižuji, paní soudkyně. Buďte ticho. Já vám jenom říkám, aby vám to neujelo a pak jste si nevykoledoval jako násilí proti úřední osobě. Ano, tak se tady chovejte slušně, aby to pak nebylo ještě horší. Ale za co mám být souzený, paní soudkyně, když já jsem se toho nedopustil, za co? Tady tak nekřičel příšerně. Já žádám, ještě aby... Ještě jsme nerozhodli. Aby ten ano, případ, co se stal, žádně vyšetřený. Ano, a to děláme zrovna, jenomže vy nám tady do toho křičíte. My to děláme a budeme dělat, že to budeme odročovat, budeme vyslýchat svědky, tak nás nechte pracovat. A jak vy říkáte to... Vyzjistit, ale když to jebete takhle vyvádět... Já žádám, aby byl pravý pachatel dopaden a aby byl příště potrestán. Dobře, tak si tady... Já nejsem ten pravý pachatel. S panem obhájcem pár slov, ať eskortuje... Pane doktore, zabiju se dneska. Já nebudu sedět za někoho dlouhý roky. Tak nashledanou. Oběsím se dneska. Já nebudu sedět za někoho dlouhý roky, paní soudkyně.